Dobrý den, dámy a pánové, máme před sebou teď zajímavý úkol, zmapujeme unitářské biomity. Je to zajímavé společenství, já prosím vás uvádím vždycky ten originální název, protože ten samozřejmě je možné si pak dohledat, je možné samozřejmě najít veškeré zdroje. Prosím vás, já na zdroje tady v tomto případě odkazuji, jo? To znamená, že vy je nemusíte nikde hledat vždycky. Když tady mám odkaz 509, znamená to, že existuje unitářská skupina, já vás tam přepnu, abyste viděli, jak vypadá unitářská skupina, jo, unitár, bionity, máme tady, jo, máme tady, vidíte sami, že to je to samé, co mám vlastně dole, tady akorát to je skryté, že to je ten obrázek, nicméně toto je živá skupina, jo, to znamená, tady vycházejí nové a nové články, prostě pořád se tam něco děje. Jo, to znamená, ta skupina je živoucí, ta skupina není někde ztracená, není to jakýsi imaginární obraz toho, že jak má vypadat vlastně živá tradice. Tak, přepneme se zpátky a o té tradici si něco řekneme úplně dopodrobná. Mně osobně tato skupina je sympatická v některých bodech. To, že se neshodnu ve všem, no, tak to asi neřeším. Jak říkám, moje filozofie vychází z toho, že vždycky hledám to, co mám s těmi druhými společné. To, v čem se lišíme, no tak se v tom lišíme, to mi přece nevadí. Mám rád tu rozmanitost, ale jsem taky rád, když se v některých bodech vlastně s těmi skupinami spojím a zjistím, že hele, takhle to vidím úplně stejně. Takhle, nevidím to jako celek stejně, jo? Protože kdybych to viděl jako celek stejně, tak se do této skupiny zapojím ve všem. Já samozřejmě v tuhle chvíli tu skupinu velmi pečlivě sleduju právě na jejich facebookových stránkách a jsem v podstatě v kontaktu s některými lidmi, protože jsme si samozřejmě měnili nějaké názory a podobně, takže je to dobré. Tak, máme tady základní informace, takže citace. Jsme skupina pokrokových myslitelů, kteří prosazují boží jednotu, to je monoteismus, kteří prosazují zásady víry vedené rozumem a svědomím. Tak s tím se dá naprosto souhlasit. Podporujeme písma židovsko-křesťanské tradice pro pozbuzení, poučení a tady a útěchu. Aha, tady máme velká pozbuzení, tak to je. Vidíte, já tady zjišťuju pořád chyby nějaké. Stokrát kontrolovaný text a přesto se tam některá slova třeba zdvojí. Přijímáme historicko-metaforický výklad písem, protože ten bere písma vážně. Podporujeme učení Ježíše Ješuji jako naše morální a etické vodítko. Na Ježíše pohlížíme jako na člověka poslaného Bohem, aby kázal pokání a chodil ve spravedlnosti ve světle království. Podporujeme svobodu svědomí, svobodu zkoumání a tak svou víru budujeme vedení rozumem a svědomím. Toto jsou všechno smysluplné postoje. Tady mají samozřejmě jiný akorát postoj Ježíši Kristu, což nevadí. Což tu skupinu nedegraduje, protože pokud pohlíží na Ježíše jako na člověka poslaného Bohem, aby kázal pokání a chodil ve spravedlnosti a ve světle království, je to jeden ze způsobů, jak Ježíše Krista pochopit. Jo, není to o tom, že oni jsou na nějakém stupni toho chápání, tak to chápou takhle. Proč ne? To, že vnímají třeba písma židovsko-křesťanské tradice pro pozbuzení, poučení a útěchu a nevěří doslovnost písma nebo doslovně tomu, že vlastně jsou to neomylné spisy, tak to je dobře. To v tu chvíli je tam svoboda zkoumání, svoboda svědomí a tak svou víru budujeme vedení rozumem a svědomím. Velice sympatická pravidla. Tak, evangelium neboli dobrá zpráva, kterou mu bionité nabídnout. Za prvé, Bůh, univerzální vědomí, velký duch je jeden, božská jednota. Za druhé, tento jediný Bůh bezpodmínečně miluje celé lidstvo. Naprostý souhlas. Za třetí, protože tento jeden Bůh miluje celé lidstvo bezpodmínečně, Bůh uzavírá smlouvy se všemi národy. Každý národ má tedy svou vlastní smlouvu s Bohem. Tenhle bod je zajímavý, nicméně v něm nevidím nic reálného. Žádný Čech nebo Češství v
třeba v mém národě prostě žádnou smlouvu s Bohem neuzavíral. Jo. Takže tady ten bod je takový docela problematický, protože nic takového se v reálném světě neděje. Já jsem si nevšiml, že by uzavíral Bůh smlouvu se všemi národy. Prosím vás, tohle je bod, který je z mého pohledu trošku mimo z toho důvodu, že prostě není obrazem pravdy. No, takže tady docela hluboce nesouhlasím. Ještě jednou to přečtu, protože tento jeden Bůh miluje celé lidstvo bezpodmínečně. Bůh uzavírá smlouvy se všemi národy. Každý národ má tedy svou vlastní smlouvu s Bohem. Prosím vás, gnostik vám k tomu řekne, že Bůh komunikuje s každým jednotlivým člověkem individuálně. To znamená, s lidmi komunikuje na té úrovni jedince. V tom se liším od ebionitu unitářských, protože nevěřím v žádné smlouvy Boha z národy. Věřím tomu, že ani s Bohem žádné smlouvy není potřeba uzavírat. Ten, který miluje lidstvo bezpodmínečně, jako tady říkají, jeden Bůh miluje celé lidstvo bezpodmínečně, nepotřebuje lidstvo a jednotlivce svazovat jakýmikoliv smlouvami. Tenhle bod říkám, nepřijímám. Za čtvrté. Takže můžeme skutečně říci, že Bůh tak miluje svět. Dal svého jediného syna Ješu, každý, kdo v něj věří, nemá zahynout ani přijít do záhuby, ale má mít věčný život. Bůh totiž neposlal svého syna, aby svět odsoudil. Vždyť skrze Ješu bude svět spasen. Představujeme univerzálnější vize a univerzalistickou naději, protože prosazujeme restituci všech věcí, všichni budou smíření s Bohem. Tohle je univerzalismus, jo? To znamená, tady se věří v božství, které je opravdu bezpodmínečnou láskou a opravdu přichází v Kristu, který je cestou spásy. To znamená univerzalistickou naději, ne pro speciální náboženské skupiny. To znamená, tento univerzalismus já dokážu jedině schvalovat, že má smysl. Za páté, podporujeme naději Izraele, kterému byla dána Tóra, aby poučovala a vedla všechny národy. Uznáváme však, že Izrael je pod Sinajskou smlouvou, která je věčná, a národy jsou pod Nanajskou smlouvou, která je rovněž věčná. Tohle je pro mě rozdíl. Izrael chápu, že vnímá svoji smlouvu skrze Tóru, ale co se týče noachických smluv uzavřených pod Nanajskou smlouvou, jsou to smlouvy uzavřené o nás, bez nás. Já vás odkážu samozřejmě na noachická smlouva, když si budete chtít najít, nebo noachické zákony, tak tam uvidíte samozřejmě takové nějaké, ne desatero, je tam myslím, že méně bodů, kde je vyjmenované určité věci, které mají činit lidé po potopě z těch ostatních národů mimo judaismus. Uvědomuji si, že tuhle smlouvu taky nepřijímám, jo? Protože pořád by tam hrál úlohu Jahve a já v Jahveho nevěřím jako v univerzální božství. Pro mě je to kmenové božstvo Izraele, v judaismu já to chápu, tohle tomu rozumím, ale není to pro mě ten univerzální Bůh, to znamená ten skutečný otec Ježíše Krista. To znamená, pátý bod je pro mě velice rozporuplný, nedokážu ho určitě přijímat. Tak, za šesté. Nepotřebuje národy obracet na naše konkrétní náboženství, jak to dělají křesťanští misionáři. Muslimy učíme následovat Boha Alláha podle izmaelské smlouvy, hinduisté mají uctívat Boha nebo Brahmu po svém a tedy. Šestý bod je tak trošku lží. Promiňte, bratři unitářský ebionité. V podstatě všechna náboženství nevedou k jedinému dobrému, pravému gnostickému bohu. Některé ty věrouky jsou extrémně otrocké. Pro mě je islám extrémně otrocký. Už v těch základních budech, které musí vyznávat. Protože stojí na demiurgovi. Alláh je v
podstatě demiurg, je to božstvo, které křičí, já jsem jediný bůh a všichni mě musíte poslouchat a poslal jsem svého proroka a toho musíte taky poslouchat. Ne, to je prostě demiurgické náboženství. Co chcete hledat za smysluplného v demiurgických náboženstvích? Kdo chce uctívat demiurga, v tuto chvíli narazí do zdi. Stejně jako se to děje, a teď to zní takový divný, jo, protože jsem si vzpomněl asi na židovský národ a na tu zednářku, narazíte do zdi, protože uctíváte demiurga. Jak judaismus, tak islám uctívají demiurga. To samé jahvistické křesťanství uctívá demiurga. To není cesta dobrá. To není dobrá smlouva. To je smlouva otrocká. A otroctví je něco, co nelze přijímat. Hinduisté uctívají Brahmu, no ono s hinduismem velice opatrně. Nic jako hinduismus v celku neexistuje. To je prostě jenom lenošský pojmenování západních religionistů pro vlastně duchovní hnutí řeky Indu a dalších svatých řek. Prosím vás, tam je tisíce a tisíce variant různých věrouk a spiritualit. Hinduismus jako jednotná víra neexistuje. Nic takového není. To znamená, že i Brahma, i Shiva, i Krishna a další přes a Vishnu jsou demiurgové. Jsou to božstva, která si drží demiurgovské postavení. Já jsem v 11. zpěvu Bhagavad Gita, když Krishna odhaluje Arjunovi, kým skutečně je, tak to je přesný popis jako Jahve ze starého zákona. Čili jsou to demiurgická božstva. Ne, já jim neberu, že se za něco prohlašují, ale jsou to demiurgická náboženství. K čemu dobrému jsou demiurgická náboženství, když vedou k otroctví? Izmaelská smlouva, to je čisté otroctví. Vidíme to dnes a denně, ti lidé jsou svázaní, nemůžou svobodně přemýšlet, jsou vázaní pravidly otroctví. Jo? A je jedno, jestli je to jedno přikázání, 10, 15, nebo dvě přikázání, což bylo od křesťanského jahvistického, až po 613 judaistických. Pořád to je otroctví. Jo? To znamená, Ježíš Kristus přišel, aby řekl zcela jednoznačně, už vás nepovažuji za svoje služebníky, v závorce otroky, ale za své přátelé. Patří k přátelům Boha, Božím, toho jediného gnostického pravého dobrého Boha, i ti lidé, kteří slouží demiurgickým otrockým bohům. Samozřejmě je tam problém. Jsou to psychici, kteří vykročili se na nějakou cestu za božstvím, ale v tuhle chvíli se nechali chytit do pasti. A demiurg, to znamená jak Jahve, tak Allah, Vishnu, Shivu, Krishna, Brahma, jsou to všechno demiurgické cesty. Vidíte to nastavení. Fakt opravdu pečlivě naslouchejte tomu, co učí třeba Krishna v Bhagavad Gita. Ten 11. zpěv je naprosto šílený. To je prostě neskutečný, jakým způsobem je tam to zotročení. Mě už od počátku extrémně vadilo třeba to, jak se zmiňuje už na začátku Arjunovi, když říká, že je to jedno, jak ta bitva proběhne, protože on už ji předem rozhodl a vlastně tu jednu stranu kompletně už dávno převzal do hrobu a nedal jim se menší šanci na jakoukoliv volnou bitvu. Že to není vlastně bitva, že to je už předem rozhodnuté všechno. Jo, taková ta osudovost, to je demiurg, čistý demiurg. Proto krišnismus, krišnaismus je prostě demiurgickými náboženstvími. Prosím vás, právě v tom hinduismu, v těch náboženstvích, jak i Indu a dalších stotých, tak se vyskytují i nedemiurgické směry a ty jsou v extrémním rozporu s demiurgickými směry. Za sedmé, uznáváme spravedlivé lidi ze všech náboženství spravedlivý. Ze všech náboženských spravedlivý mohou být ze všech národů ateisté, humanisté, volnomyšlenkáři a deisté. Jo, tak tady chybí asi čárka jenom. Dobře.
Takže ateisté, humanisté. Tady je vidět, že unitářství a binunité myslí opravdu v tom širším poli působnosti, až pomalu v té gnostické smysluplné nauce. To znamená, je tady prostě přístup k božství, které miluje a uzná všechny spravedlivé lidi. To znamená ze všech věrouk a spiritualit. Neznamená to, prosím vás, ale souhlas s těmi věroukami a spiritualitami, že ty jsou mnohdy extrémně pokřivené za ta staletí a tisíciletí. Jo, je tam ta svoboda myšlení, rozmanitosti. To se mi líbí, ten bod, i ten sedmý, ten osmý. Uznáváme rozmanitost, svobodu svědomí, svobodu bádání, uznáváme svobodu myslenost. Jo, to znamená, v tom není cokoliv říct, že by bylo špatně. Je tady, vidíte, je tady extrémní rozpor, že by jako se sami prolašili za jiné svaté, nic takého tady není. To je mi tam sympatické, jo, unitárci ebionitem mě tímhle tím dostali, že prostě je tady jasné pochopení té rozmanitosti. Za desáté, uznáváme původní a pravdivé učení Ješuji, neboli Ježíše v evangeliích Sefar Ješua z knihy napomenutí, uznáváme Ježíšovo učení z jiných zdrojů, Nazarecké evangelium, evangelium svatých 12 a Bodnářské evangelium od Levího do Linga, hebrejské Matoušovo evangelium a tedy. To znamená, oni prosím vás si vezmou všechny ty staré i nové spisy o Ježíši Kristu a zkoumají je. A uznávají původně pravdivé učení Ješuji nebo Ježíše v Anglii. Prosím vás, jaký je pravdivý příběh Ješuji? Jo? To je otázka, která z toho bodu 10 vyplývá. No, mě to říká zcela jednoznačně, že prostě těch zdrojů je hodně, ale je potřeba k ním přistupovat extrémně skepticky, vědecky i gnosticky, metafyzicky, ale prosím opravdu jít až na ty základy. To znamená, všechno nemůže být pravda. Nemůže být pravda něco, co je spolu ve vzájemném rozporu. Já tohle to nerozumím tomu, že prostě lidé se chtějí spojovat, i když jsou tam externí rozpory. Prosím vás, pokud budou lidé následovat otrocká náboženství, náboženství, ve kterých musí plnit úkoly a plnit a plnit a plnit a plnit, to není dobré. Za jedenácté, snažíme se osvobodit lidi od dogmatu, které vytvořil Pavel Starzl, které vedlo ke vzniku křesťanství, protože to lidi diferencovalo prostřednictvím studu duchovního vykořisťování, který vyvolává odpor k sobě samému a učí lidi pohledat vlastním lidstvím prostřednictvím lží o prvotním díchu a věčnému utrpení. Není dobré házet všechny tyhle šílenosti na Pavla Starzu, protože Pavel Starzu byl velmi které mě zajímavou postavu. Prosím vás, to, co prožil Pavel Starzu, když já to posuzuji jako gnostik, tak prožil přímou gnozi setkání s Kristem. To znamená, že v tu chvíli předával to, co se naučil z té přímé gnoze. Jak se v tom vyznat, co je opravdu smysluplné a co není? Pavel Starzl je často terčem všech alternativních hnutí proti křesťanství, protože prostě Pavel Starzl se odděluje od té křesťanské realističnosti. Ne v tom ortodoxním křesťanství, tam má Pavel Starzl úplně stejnou úlohu jako ostatní apoštolové, ale v těch dalších naukách prostě je terčem Pavel Starzl, že měli jiné učení než Petr, a jiné učení než ostatní učeníci. To je, prosím vás, na předmětu zkoumání. Vy můžete to učení zkoumat Pavla Starzu odděleně a já nacházím u něj velmi zlatá slova, třeba 13. kapitole první Korinským, že jo, tak to je neskutečně kristovský. A pokud se na to dívám, na jeho ostatní vyučování prismatem právě té 13. kapitole 1. Korinským, tak vidím absolutně jiného Pavla, než toho, kterého bych měl nenávidět. Já Pavla nemám důvod nenávidět. Pavel Starzu je samozřejmě často
zmiňován jako ten, kdo rozbil křesťanství na půl a nasměřoval té extrémní ortodoxii. Jestli je to pravda nebo není, já myslím, že není. Tu extrémní ortodoxii Pavel netvořil. Ta se pro nás vykalkulovala až 400 let po jeho odchodu. Jeho dopisy se dají číst různým způsobem. Už vlastně, když si vezmete, že Markiony, to je markionická církev postavená na Markionovi ze Sinope v roce 130, už bylo v testamentu vlastně ty jeho dopisy, tak on nebyl vlastně úplně extrémně vyloučen z toho křesťanského chápaní jiného stylu. Markion ze Sinope použil vlastně jeho dopisy do svého testamenta. Prosím vás, ti, kdo neví, kde to, co je to testamentum, tak testamentum je vlastně první oficiální církevní sestavení jakési Bible, jakési období Nového zákona, ale kterou se stavila samozřejmě markionická církev a ne ta římská boční církev. Jo, protože to, co se dělo až kde si ten rozptyl? Už v roce 130 byly Pavlovy listy součástí toho markionického kánonu testamenta. To znamená, že ortodoxní nový zákon má zpoždění dalších asi 250 let, než se ustanoví úplně do konkrétních spisů. Jo, to znamená, že byla to taková ofenzíva na to sestavit pravý kánon, ale zapomíná se na tento kánon. Křesťané, pokud mají otevřenou mysl, tak si dokážou přečíst to testamentum a posoudit. Nechám to na každém. Dám vám odkaz na testamentum ke stažení. Je k dispozici jak ke koupi, tak ke stažení zdarma. Máte možnost si samozřejmě to prostudovat a udělat si na to svůj první názor. Jenom u toho Pavla Starzu se ještě zastavím. Když jsem probíral všechny ty alternativní skupiny, tak často Pavel Starzu je cílem jako toho, který zničil to svobodné, rozmanité křesťanství a vytvořil jediné pravé, dobré, božské křesťanství, které stojí na tom novém zákonu. To není pravda, že jo? Protože Pavel v době vzniku takzvaného nového zákona vůbec nebyl na světě a nemohl vlastně ty věci ovlivňovat. To, že jeho dopisy se dneska čtou v rámci nového zákona, oni se četli ale už v rámci toho testamenta, jo? To znamená, oni se četli i bez nového zákona, i bez testamenta, jo? Že kolovali církvemi. Snažíme se je pochopit, ale já nejdu cestou zavrhování Pavla, protože Pavel prošel přímým setkáním s Kristem. A jsou dvě možnosti, buď si to celé vymyslel, nebo se mu to stalo. Kdyby si to chtěl vymyslet, tak to spíš bych řekl, že ne. Za 12. Snažíme se osoudit mysl od zmatení trojice, které je modlářstvím, od ideologie teorie substanciálního vykoupení, které učí, že Ježíš zemřel za vaše hříchy, protože to převrací pravé poselství o odpuštění hříchu, o kterém učíme, že je skrze víru pokání, která vede k proměně srdce, která koná dobré skutky nebo skutky. Odmítáme Ježíšovu smrt na kříži za vaše hříchy, protože se jedná o lidskou oběť. Lidská oběť je Bohu odporná nebo ohavná. Žádný spravedlivý nemůže zemřít za hříchy bezbožných a žádný člověk nemůže zemřít za hříchy svých rodičů. Každý je zodpovědný za svůj vlastní hřích, jak učili židovští proroci. Díky všem těmto bodům tedy nabízíme přímý přístup k Bohu a můžeme s ním mít osobní vztah. Tady je docela velký problém, jo? Protože pořád je to vázané na to odpuštění hříchů. Máte dvě jasné skupiny, prostě ti, kteří věří, že skrze tu krvavou oběť Ježíše Krista byli vykoupeni. To je prosím jádrem ortodoxního křesťanství, kde prostě to všechno stojí v krvi. V krvi Ježíše Krista. Je to něco divného. Takhle budu přímý. Rozumím tomu, že Ježíš se stal obětí rozvášněného šílenství vlastně židovského judaismu v době vlastně, kdy tady fungoval. Ale
to nemá nic společného s tím, že automaticky řeknu, že ta jeho smrt byla obětí židovskému bohu. Jo, je to takové absolutně divné. Jo. Mimochodem, když to někdo přirovnává třeba docela často v církvi k Abrahamovi a jeho božském příkazu zabít Izáka, učinit něj zápalnou oběť, tak něco podobného se připomíná ke Kristu a zní to naprosto extrémně. Jestli má věřit božstvo, které vyžaduje krvavou oběť za vykoupení hříchů, tak z mého gnostického pohledu se prostě s touto vizí nemůžu jakkoliv smířit. Jakákoliv krvavá oběť je pro mě nepřijatelná. Neznamená to, že nevěřím Ježíši, že přišel od toho gnostického jediného pravého dobrého Boha, ale nepřišel od Jahveho. Naopak si myslím, že Jahve se ho snažil pomocí archontů a přistluhovačů prostě zničit a zabít, protože narušil jeho svět, narušil vlastně to, co budoval, to znamená otroctví. Ať se na mě bratři judaismu nezlobí, já nikam bratři a sestry judaismu nezlobí, ale prostě Jahve je kmenové božstvo judaismu a já netuším, proč bych měl sloužit kmenovému božstvu judaismu Jahvemu. Když si vezmu všechna svědectví ze starého zákona, porovnám je s učením Ježíše Krista, tak je to prostě naprosto v protikladu. Jahve je v extrémním protikladu Ježíši Kristu a to se nedá prostě vymazat. Znamená to, že budu pohledat těmi texty nebo je nebudu vyložit alegoricky. Já se kloním tomu alegorickému výkladu jako gnostik, protože to byl základ i pro gnostiky, protože nepřijímají tu doslovnost. Jo? To znamená, nedokážu třeba vstřebat exodus jako něco pozitivního. Samozřejmě mám rád svobodu, chápu, že někdo nechce žít jako otrok, ale teď vyšel nádherný dokument na Netflixu Bible o Mojžíšovi a tam je přesně stanovená jedna věta, kterou Mojžíš řekl při tom zjevení Bohu, tomu Jahvemu. Mu říká, nemohl by si přestat jakoby zotročovat jeho srdce. Že ten Jahve říká, já zotročím jeho srdce, že jo? Nebo jeho srdce, jeho mysl logicky. Je to tam od počátku přítomné, jo? Je tam je to takové extrémně řečeno, že Bůh zatvrdil srdce faraonovo. A nebo ještě v jednom překladu jsem se dočetl, že Bůh vyvýšil tu jeho pýchu na to, že je faraon a tím pádem nemohl jakoby ustoupit odchodu vlastně židovského národa pryč. Což je oboje extrémní zlo, protože Jahve extrémně zasáhl do lidské svobody faraona a ten neměl sebemenší šanci jakoby udělat jiná rozhodnutí, než udělal. A nakonec vlastně v Exodu se dočteme, že vlastně Jahve toužil po tom, aby se ukázal, jak je silný a mocný, aby vlastně před ním padali na kolena i ti Egypťané, prostě aby ukázal svou sílu a moc. A když se Mojžíš ptá, proč nepřestaneš zatvrzovat jeho srdce, proč ho raději neobměkčíš, tak vlastně tam nepadne žádná smysluplná odpověď. Jo? Protože Mojžíš si myslel, a to bylo před všemi těmi ranami, že jo? Proč neobměkčíš jeho srdce? Jo? Ale proč ho zatvrzuješ zcela vědomě? V tu chvíli se Jahve jeví jako naprosto drakonická hrůza, která vlastně vládne lidským myslím a srdce znemožňuje jim svobodně přemýšlet a svobodně dělat rozhodnutí. Čili všech 10 egyptských ran neukazuje to, že Jahve je silný a mocný Bůh, ale ukazuje, jak je extrémně slabým a nedokonalým božstvím. To znamená, jak říkají gnostici, je to nižší stvořitelské božstvo Jahve, které se opravdu potřebuje předvádět, což je smutný. Ten seriál
tří díly na Netflixu Bible o Mojžíšovi mě natchnul v tom, že tam právě ukazuje i tuhle stránku, protože mnohé vlastně dokumenty o exodu tyhle věci vynechávají. Záměrně prostě, mně to přijde, já nevím prostě. Když někdo neumí číst a čte si v těch spisech, otevřete si Exodus a najdete si tam, kolikrát zatvrdil faraonovo srdce Jahve při egyptských ranách. Od první rány. Od první rány. A nebo ta druhá varianta, že vlastně povýšil jeho vnitřní píchu, tak posílili natolik, že vlastně faraon nemohl konat jinak. No tak to je v tu chvíli prostě zlé. Nic dobrého v tom nevidí. Takže tohle je docela jasně vysvětleno zase. Ortodoxie bude tvrdit, že Ježíš Kristus jako syn Jahveho přinesl svému otci zápalnou oběť ve stylu teda, že nebyl upálen, ale přinesl mu tu oběť, krvavou lidskou oběť na kříži, aby tím vykoupil všechny ostatní. Krvavá oběť je něco, co je absolutně proti zdravému rozumu a vůbec nevím, co by měl vykupovat, když ten takzvaný prvotní hřích je od počátku bludem. Jo, to jsou příběhy, které stojí na bludu. Úplně od první, od počátku, od Genesis prostě, je tam spousta extrémních bludů. Samozřejmě v rámci třeba výzkumu judaismu všechny tyhle otázky si někdo pokládá, jo? Ne, že by si je nepokládali vlastně židé, vlastně judaismu. Pokládají si je, nachází na ně různé odpovědi, ale pořád chtějí hájit toho Jahveho. Jahve se nedá hájit. Jako z mého svobodného gnostického pohledu prostě hájit božstvo, které vraždí, které je zatvrzuje lidská srdce, které vlastně nutí ke zlým věcem, to není úplně dobré božstvo. Jahve je prostě nižší stvořitelské božstvo, je to ten Jaldabaoth, je to ten Samael, je to ten bůh slepých, je to ten bůh, který vraždí, prostě je to Abraxas, je to božstvo, které koná dobré i zlé v jednom skutku a hlavně, on to říká otevřeně, já, že jo, tvořím zlo i dobro, že jo. Tohle se úplně zase příčí k novému zákonu. Nicméně i v novém zákoně je, nový zákon je prosím nás jahvistický předěla, taková jahvistická předělávka starého zákona, jo. Když se snažíme očistit nový zákon od těch předělávek jahvistických, tak zjistíme, že opravdu dost materiálu je předělano jenom za tím účelem, aby lidé pořád přijímali Jahvehu jako otce Ježíše Krista. To je absolutní nesmysl. Ježíš Kristus přišel od toho gnostického jediného pravého dobrého Boha. Dokonce jsem narazil i na tu variantu vysvětlit původ Ježíše Krista jako syna Ahura Mazdy. Jo, to znamená zoroastrismu, protože to, co Ježíš vyučuje, je dobré myšlení, dobrá slova, dobré skutky. Jo, a to je přesně třeba případ, kdy přemýšlíte o tom, jestli teda původ křesťanství nebyl spíše v zoroastrismu, když se mu teda přišli pokoniti mudrci z východu. Jestli opravdu nepocházelo to spíše v zoroastrismu, protože tam ten pojem mesiáše, toho příchozího, toho, který vytrhává z bludu a zasazuje v lidech dobré myšlení, dobré slovo a dobré skutky. To přichází ze zoroastrismu a je to v absolutním rozporu s tím židovským mesiářským hnutím, které bujelo už 100 let před Ježíšem nebo 200 let, když se čekal vykupitelský mesiář, který pozdvihne meč. Kolikrát po Ježíši Kristu chtěli jeho učeníci pozdvihnout meč? Co si do něj promítali pořád to vlastně to, že z něj bude válečný mesiáš. Jo? Přitom ten zoroastrijský výklad je úplně jiný. Na to jsem narazil, říkal jsem si ne. Ježíš Kristus ve srovnání s Jahvem
v podstatě Jahve neobstojí v tom boji, protože nemá co nabídnout. Ježíš Kristus nabízí čisté myšlenky, čistá slova i čisté skutky. Tak, když jsme shodnuli ten úplný základ, za okamžik budeme teda pokračovat dál. Zatím zjišťuju, že tohoto hnutí je pro mě velice zajímavé. Tak, teď tu máme závěr, teda shrnutí. Já se k němu vlastně podrobně vyjádřím, ale nejprve si ho přečteme, protože to je docela důležité. Já když se k něčemu vyjadřuju, tak se rád vyjadřuju ke konkrétnímu textu. Takže Unitarian Benignite Fellowship of the Way of Yeshua je skupina progresivních myslitelů, kteří uznávají boží jednotu, tedy monoteismus, uznávají principy víry, které jsou řízeny rozumem a svědomím. Termín Ebionité i zároveň odkazuje teda na židovsko-křesťanskou sektu, která existovala v prvních stoletích našeho letopočtu, čili je tam ten odkaz na ty staré Ebionity, se kterými byl spojen teda Jakub Spravedlivý. Tento termín je odvozen z hebrejského slova Ebionim, což znamená chudí nebo chudí lidé. Tato sekce považovala chudobu za požehnání. Ebionité přijali adopcionistickou christologii, tedy pochopení Ježíše z Nazaretu jako obyčejného člověka, který byl díky své spravedlnosti v dodržování zákona Mojžíšova vybrán Bohem, aby se stal mesiášem. Většina abionitů odmítala jako hereze ortodoxní křesťanské víry Ježíšovo božství, panenské početí a substituční oběť, zástupnou oběť. A proto udržovali tradici, že Ježíš se narodil jako přirozený syn Josefa a Marie, usiloval o zrušení obětí zvířat prorockým prohlášením a zemřel jako mučedník, aby přiměl celý Izrael k pokání. Kromě dobrovolné chudoby se říká, že Ebionité praktikovali náboženské vegetariánství a rituální koupání, takže i baptistérium, že baptistické směřování. Uznávají písmo Ježíšovo kázání nahoře, používají jedno, některé nebo všechny židovsko-křesťanské evangelia, jako je Evangelium Ebionitů, jako další písmo k hebrejské Bibli, a uctívají Jakuba Spravedlivého jako příklad spravedlnosti a pravého nástupce Ježíše, spíše než Petra. Zatímco odmítají Pavla jako falešného apoštola odpadlíka od zákona. Boží milost nám umožňuje reagovat na Tóru, proroky a učení Ješuji. Učení Ješuji nejsou nereálná. Tak, já se tady vyjádřím k tomu, co mi nesedí, jo? Protože vás boží jednotu, jo? Bohužel, tady ta boží jednota se pořád točí k tomu Jahvemu. Takže monoteismus jahvistický mi není sympatický. Tato skupina je v tu chvíli jahvistická. Já bohužel nemohu vlastně tohleto přijímat. Jo. Tento monoteismus jahvistický není úplně v pořádku. Já si říkám, tohle nejde. Jo. Prosím vás, pokud chcete jít dopředu, zbavte se jahvistického směřování, to prosím nikam nevede. To je otroctví, otročení nějakým pravidlům, která jsou vymyšlená někým, kdo sám nedodržuje ani vlastní pravidla. A já nevěřím Jahvého, protože on nedokáže prostě tyhle ty věci mít v pořádku. Tady je to odkaz teda na tu židovsko-křesťanskou sektu, je Bionité. Tady je problém takhle, neuznávají teda Ježíše Krista jako syna člověka, jako božského Krista, nebo to znamená syna božího, syna člověka. Tady se předpokládá, že byl díky své spravedlnosti v dodržování zákona Mojžíšova vybrán Bohem, aby se stal mesiášem. Ježíš často stál proti dodržování zákona Mojžíšova v tom extrémním mražení, které znal ve své době. Takže tohle není určitě pravdivé hodnocení. Jo? To znamená, tohle je jahvistické hodnocení. To znamená, tady ta skupina prostě směřuje k jahvismu a v podstatě nijak se neliší v tuto chvíli od toho ortodoxního jahvismu. To je problém. Prostě tohle
že odmítá všechny ty další věci, považuje Krista za mučeníka, to jsou, aby přiměl celý Izrael k pokání, je v podstatě už potom následek. Docela mi to trošku připomíná Esény, dejme tomu, ale prosím, tady je problém. Mají samozřejmě i spisy navíc, jako Evangelium Ebionitů, ale není to dobré. Jinak tam je to odmítání Pavla jako falešného apoštola od tolika od zákona. Boží milost nám umožňuje reagovat na to proroky a učení Ješuji nejsou nereálná. Jako gnostik nemohu spojovat přímý kontakt s tím Ježíšem, s tím, který mě nazval přítelem, abych s ním dodržoval tu Tóru a proroky a učení, které jsou Ješuji připisována. Všechna učení, které jsou připisována Ješuji, je dobré prověřit si a zjistit, jestli jsou v nich dobré myšlenky, dobrá slova a dobré činy. Ty jahvistické spisy do Nového zákona, o těch není ani vůbec co třeba mluvit, protože tam jsou prostě a dodržování Tóry, jako, hele, to je pořád vázané na to Jahveho, je to. Tohle skupina je jahvistická, jo. Takže já si tady musím napsat, ještě tady koukám, že musím zmínit jedno. Znávají písmo Ježíšovo kázání nahoře, používají jedno, některé nebo všechny. Jo, tam tady těch skupin je asi víc. Takže já to spíš udělám takhle. Tam těch skupin je asi víc. To už asi závisí asi na těch lidech. Ale a navíc Evangelium Ebionitů a další. Jo, je tam potřeba tohle doplnit jako další písmo z hebrejské Bibli, jasně. Tady jsou ty varianty, jo, jedno, některé, všechny. Jo, to znamená židovsko-křesťanská evangelia a navíc teda evangelium Ebionitů. Plus samozřejmě, prosím, asi kdybych zkoumal tu tradici, se zeptám asi přímo, jaká další evangelia teda mimo novozákonní užívají, mimo evangelium evangelia Ebionitů. A tady vlastně na to, nebo teda docela bude dobrý se zeptat, jo, co teda uznávají za písmo, jo, to už. Je to trošku zmatené, takže tady budu se provést průzkum, což je dobře. Tóru ne. Jako, sorry, Ježíšovo chápání Tóry je často v extrémním rozporu. Ten příklad té ženy, kterou chtějí ukamenovat pro cizoložství, je příkladem číslo jedna, i když vlastně ten příklad, jak vám vysvětlím jednoduše, už jsem to říkal několikrát, ten příklad byl přidán vlastně do Janova Evangelia až po jeho uzavření, takže to je spisek, který se nachází až snad od 5. století. Do té doby ve všech překladech, které máme k dispozici, to není příběh, který by se reálně stal, takže tam bych si na to dal pozor, nicméně jde tam o to, že je to spíš teologický příběh, jde o to, že absolutně jak si hrají na to dodržování Tóry, ty zákonníci a farizeové a saduceové, jak si na to hrají, tak vlastně, když teda někoho načapou při cizoložství, načapou většinou dva lidi, žena sama nemůže páchat cizoložství, páchá s někým, takže ti dva by měli být souzeni úplně stejně. A pak tam je ta Ježíšova jasná věta, kdo z vás ji nezřešil, ať hodí první kamenem. To jsou nás podobných asi skutků, já jsem to neskoumal, které si zasluhují kamenování, je ve starém zákoně asi docela dost. Je mi z toho spíš dobreku, než abych se s tím dokázal vůbec zaobírat, protože všechno jsou to zákony lidské, pokud má v nich prsty Jahve, tak je to čisté zotročení. Jo? Jestli dneska judaismus vyznává nějaký 613 tuším přikázání a dodržování pravidel Tóry, tak to je otroctví. Celý život je vlastně určován otroctvím.
Ježíš Kristus v podstatě, když se ho ptali na základy, tak odpověděl jen dva body. To znamená, miluj Pána Boha svého celým svým, celou svou silou, celým svým rozumem, celým svým srdcem. Jo? A byl tam ten rozum navíc, teda silou, rozumem. Takže počkejte, jdeš to, musím se podívat na přesné znění, já bych nerad se dopustil to, abych si tady něco vymýšlel. Takže si otevřeme verš v Biblii a podíváme se na to přesně. Myslím, máme tady totiž krásný program na vyhledávání. Přikázání, miluj Boha svým srdcem. Tady vidíte. Já, ale víte co, já jsem, jo. Jo, takže tady je krásně přesně to, co jsem potřeboval. Miluji Hospodina Boha svého celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. Jo, to znamená, tady je to trošku pozměněné. Tomu řekl jako to závazné, když se podíváme. Jo, to je největší a první přikázání a druhému podobné, miluji svého blížního jako sám sebe. Kristovci vyznávají dvoutero. Tady s tím Hospodinem já tam vidím problém, jo? To je jahvismus, takže to zase já nepřijímám, takže tam je trošku chyba. Ale tady vidíte celý svůj srdcem, celou svou duši a celou svou myslí. Celou svou myslí nenajdete ve znění starého zákona, jo? To je jen v novém zákoně. Čili tady vidíte, že třeba ta mysl v tom starém zákoně neměla vůbec žádný význam. No, je to docela drsné. Tak vrátíme se zpátky na knihu a teď se podíváme ještě na zbytek toho, co tam máme. Pro mě v tuhle chvíli i tito ebionité prostě dělají chybu v tom, že uctívají Jahveho. Že uctívají to, že by Ježíš byl vybrán tím Jahvem kvůli dodržování Mojžíšova zákona. Já si myslím, že ne, Ježíš byl extrémně často i v tom jahvistickém novém zákoně, Janově evangeliu, všechny ty věci prošly, jsou tam zaznamenány, tak mu spíš bylo často vyčítáno, že naopak jedná proti zákonu jahvismu, zákonu Jahveho. Jo, to znamená, byl v podstatě nenáviděn, protože nedodržuje veřejně zákony Jahveho. Pro ně bylo třeba ten největší příklad byl právě to, když spustili k němu toho ochrnutého skrz tu střechu a on mu nejprve odpustil hříchy a potom ho uzdravil. Jo, tak to bylo porušení samozřejmě Mojžíšových zákonů a hlavně to bylo naprosto jasné vyjádření o tom, že já mám tu pravomoc činit tyto věci na zemi. Jo, Ježíš prostě jasně činil to, co činil. Uznávat božství Ježíšovo nebo neuznávat, hele, to si v tom udějte pořádek. Ježíš se vás na to moc ptát nebude, protože Ježíš sám naprosto řekl několikáta zcela jasně, jsem boží syn. To byl hlavní důvod, proč byl v Sanhedrinu odsouzen. Jo? Oni na něj hledali něco, co by na něj mohli vytáhnout, ale uvidíte syna člověka přicházejícího. Jo? A uvidí to přicházejícího z nebe nebo na nebe. Je tam, jo, prostě on jakoby pro ně se usvědčil sám, jo, protože prostě oni čekají na Mesiáše, oni chtěli válečního Mesiáše. Pro ně byl Mesiáš, který nebuduje zemské království pomocí meče a vražd a šílenství a spoury zálocké, tak pro ně neměl žádnou smysl. Myslel si, že se o tím, že ho zabijí, zbaví. Jo? To znamená, vydali ho na smrt, popravili ho, prostě jak to nejspodnějšího člověka, prostě jako kdyby něco skutečně pro něho, kdyby kradl, loupil, vraždil, ale on byl čistý a oni ho popravili. Neznamená to však, že tu chvíli naplnila nějaká krvavá oběť. Všechny tyhle další výklady už jsou věcí všech těch, kdo přišli po Ježíši Kristu a vězte tomu, že pokud někdo prostě zastává
neustále Ježíše Krista jako oběť, která musela být spravedlivému Jahvem teda dána, tak je to děsivé. Já se na to teď podívám, ještě tomuhle bych přečetl něco, co jsem poslední dobou vlastně našel ve své skupině. To najdu hodně rychle, protože to byl krátký úryvek o takzvaném pekle a tohle tam bylo přesně zvýrazněno. Tak. Tady mám strašně hodně materiálu, ale myslím, že to bylo týden zpátky maximálně, takže na to narazíme hned. Je to docela velká síla. A nebo jsem strašně koukám, těch příspěvků dávám hodně. Jo, tady třeba ukázka testamenta, jo. Tady vidíte testamentu, že existuje reálně. Tak. A už bychom měli být tam, kde chci být. Ne. Ještě ne. Tak to musíme udělat jinak, protože najít jeden jediný článeček. To bylo docela těžké. No. Ten můj facebookový vlastně profil pro to hledání je nejvěsivější. Takže tady netuším, ale tady jsme někde hodně daleko. Ale tam to bylo spojené s tím peklem a to bylo něco naprosto úžasného. No, a ještě dám tomu několik vteřin. Jo, hele, máme to. Takže, já to přečtu, protože si s tím zkusíme jako dovyložit ještě ten pojem pekla, ale zároveň tam potkáme trošku širší vystoupení. Co strašně líbilo, je to od příspěvek od Jima Palmera a je jeden z těch perfektních. Takže, Jim Palmer, cituju, křesťanské vysvětlení pekla je, že Bůh neposílá lidi do pekla, protože nás stvořil ze svobodnou vůlí a my můžeme buď přijmout nebo odmítnout jeho milostivý dar spásy. Jinými slovy, podle tohoto vysvětlení posíláme sami sebe do pekla tím, že používáme svou Bohem danou svobodnou vůli k odmítnutí Boha. Tak, se posunou. Vážně? Toto vysvětlení je v mnoha ohledech velmi problematické. Pokud přejdete k podrobnostem o této substruktuře tohoto pojmu, je těžké si nevšimnout následujícího. Všemohoucí Bůh stvořil vesmír a lidský druh, ve kterém bylo možné a dokonce nevyhnutelné, že se probíníme zločinem, který si v důsledku toho zaslouží věčný vědomý trest. Bůh na to reaguje tím, že nabízí jediné řešení v podobě brutální lidské oběti svého syna. A jakýmsi záhadným metafyzickým způsobem to umožňuje odpuštění těm příslušníkům lidského druhu, kteří o tom slyší, správně to chápou a přijímají. Máte svobodnou vůli v úvozovkách, nabídku přijmout nebo odmítnout, avšak volba odmítnout je volbou pro trest věčného vědomého trápení. Jinými slovy, Bůh říká, přijmi mou nabídku nebo jinak no, několik teček. Bez ohledu na to, jak to rozebíráte, nemůže to být přijato jako racionální, spravedlivě milující nebo osvobozující. Není přirozené, aby dítě věřilo myšlence, že existuje Bůh, který pošle člověka do věčného vědomého trápení, pekla, jako trest za to, že nevěří a nedodržuje předepsaný soubor přesvědčení nebo praktik. Podle mého názoru je učení dítěte psychické týrání. Jo, tohle ten typ učení dítěte, že to psychické týrání. Jako by to nebylo dost škodlivé, je dítěti dále vysvětleno, že peklo je podstou boží lásce, což je patologické. Z definice, pokud existuje Bůh, neexistuje žádné oddělení od Boha. Odloučení od Boha není ontologicky možné bez ohledu na to, jak usilovně se náboženství snaží lidi přesvědčit o opaku. Netrvalo by déle než 10 minut diskreditovat doktrínu o pekle použitím veršů ze samotné Bible. Nepovažuji všechna náboženství za bezvýznamná nebo bezcenná a bez užitku. Ortodoxní křesťanská doktrína o pekle je však nejen falešná a neobajitelná, ale katastrofálně poškozuje lidi. Ve své knize Being
Jesus in Nashville, být Ježíšem Nashville, jsem nabídl jiný způsob uvažování o významu Ježíše, vytržený z rámce tradičního křesťanství. Moje poslední kniha Vnitřní anarchie jde ještě o krok dál a ukazuje, jak dezinformace křesťanské církve propagovaly falešný příběh o Bohu, Ježíši a posmrtném životě. Dovolte mi, abych se vyjádřil co nejjasněji. Nejste a nemůžete být odděleni od Boha. Když zemřete, nepůjdete do pekla. Žádné není. Takže tady vidíte tu možnost vlastně, která existuje, jo? Jak si tohle všechno vyložit. No? Je to zajímavý, ale my nesmíme se jakoby podřizovat všem těm falešným doktrínám. Jo? To znamená i vlastně jakékoliv učení o pekle a podobně, prostě já považuji za falešnou doktrínu a nevidím nic dobrého. Takže dneska jsme probrali ebionity, ty nové. K těm starým je samozřejmě dobré si dohledat všechny informace taky. Poslám se, zajděte na Encyklopedii Britanniku nebo na podobné smysluplné prameny. V České republice na religionistickou encyklopedii nebo sociologickou encyklopedii. Nebo se prostě poučte z toho, z těch mých odkazů. Kdo si chce číst mé knihy, tak má možnost to se v tuto chvíli připojit na dvě možné varianty. Já vás na to přepnu, aby jsme byli jasné v čem. Dneska jsme teda probrali ebionity, dál teda nebudu pocházet, že tohle je síla sama o sobě, jo, ebionité, takže doporučuji. Příště nás čeká teda třetí díl Apoštolská ionická církve, bude to mít smysl. Tak a ještě vás přepnu na jednu krásnou věc na závěr. Je potřeba teda se nad tím zamýšlet a teď ještě okamžik. Jo, takže malá přestávka, hned vás ještě uděláme to bez přestávky, takže já se tady přepnu. Máme tady jo, tohle a teď musíme se přepnout. Jo. A my teď potřebujeme vlastně moji knihu. Z nás na té české gnostické individualistické komunitě na mém webu najdete vlastně podmínky o to, jak se připojit do té mé učebnice a do té knihy učebnice Gnosticismu 2.0. Tak první způsob je, že se připojíte vlastně na profil vlastně, který už mám na Herou. To znamená, že můžete se tady vlastně připojit a připojíte se vlastně k tomu již fungujícímu. To znamená, tam je celá učebnice Gnosticismu 1.0. Od 1.5. tam bude učebnice Gnosticismu 2.0, která je doplněna minimálně 11. tuším 11 kapitolami navíc, takže to je skutečně rozvoj. A je tam samozřejmě spousta ještě dalších materiálů, které nedávám ven. Máte tam možnost třeba si přečíst tři moje překlady vlastně gnostických textů, křesťanských gnostických textů v tom úplném rozboru, abyste jim dokázali porozumět. A tam jako další bonusové materiály. Druhá možnost je, že učebnici Gnosticismu 2.0 si koupíte na vlastně mé knize. Takže já se tady zase přepnu do českou individualistickou gnostickou komunitu a tady máte možnost, vlastně tady jsem vám vysvětlil, jaké jsou možnosti. Buď teda se připojíte k tomu hrou profilu a budete sledovat každoměsíční jednu tu kapitolu a plus další bonusové materiály, nebo si koupíte knihu jako celek. Předprodej knihy učebnice Gnosticismu už je zahájen, to znamená, pokud o ní budete mít zájem, posláš, je to v elektronické verzi ve formátu PDF. Pokud mě ale osloví nějaký výzkumník, který by chtěl zároveň vlastně knihu použít tomu, aby mohl vlastně sepsat přímo třeba kritiku a červeným písmem opravdu zkontrolovat všechno, co mu tam nebude líbit, tak má možnost taky ve Wordu požádat.
ale samozřejmě už musí mít zakoupenou tu učebnici. Jo? Je to z důvodu toho, že toto je můj výzkum, toto je nějaký záběr toho výzkumu, tady máte podmínky, vlastně, jak se k tomu dostat. Ty podmínky jsou dostatečně jasné, měnit je nebudu. Myslím si, že je dobré stanovit si nějaká pravidla. Já si ta pravidla stanovím, takže v tuto chvíli to takto řečeno a můžete vlastně postupovat podle toho návodu. Jo, máte připojit se k výzkumu, zakoupit si celou knihu, podpořit výzkum. Napsal jsem tady ty důvody dopodrobna, prosím, zkuste se nad tím zamyslet. Já vás jen žádám o to, abyste mě zkusili podpořit v té práci, protože je toho hodně ke studiu a já vám budu přinášet ty nejnovější informace. Dneska jsme teda probrali Ebionity nové, no a čekají nás potom další body. Já jsem si říkal, určitě to nestihneme v tom smyslu, že bychom to hnali dopředu, aby jsme probrali co nejvíc těch znalostí. Myslím si, že nad nimi je potřeba trošku přemýšlet a jak vidíte, zjišťuju ještě, co jste docela i chyby, takže je to zároveň i kontrola pro mě. Budete mít samozřejmě odkaz na tuto Facebookovou skupinu, o které jsem dneska mluvil taky. Takže máme probrané dva body. Když to řeknu otevřeně, tak v tuto chvíli třeba už té skupině, kterou máme hrou, máte třeba těchto 27 ten 27. kapitolu už tam máte komplet, jo. A ona má asi 160 či 180 stran, jo. Takže když si vezmete, že toto je velká, velká, jakoby suvka do té knihy, protože v učebnici gnosticismu 1.0 nebyla, ale tady je opravdu rozebraná dopodrobna. A jsou to vlastně všechno teď existující skupiny, jo? Nic z minulosti. To znamená 21. století, co se děje v 21. století na poli náboženském. Já se soustředím na to, co se děje teď. Samozřejmě provádím jako antický gnostik studie knihovny Znak Hammádí a dalších apokryfních textů, křesťanských i starozákonních, jahvistických novozákonních. Prosím vás, tohle všechno pokračuje, čtu judaistické prameny, rabínské texty, všechno to do sebe zapadá, jenom pokud chcete být poctiví k sobě. Takže dnešní výzkum ukončíme a já se budu těšit při dalším videu, kdy vlastně nás čeká potom, ještě se tady přepneme teda jednou do toho Wordu. Tak. A nás potom čeká teda ta apoštolská ionická církev a johanický gnosticismus. To je ta skupina, kde jsem přispěl k zániku skupiny a k likvidaci některých naprosto šílených věcí. Nicméně já jsem si je zazavoloval, takže kdyby to někdo chtěl dneska popřít, tak jako já jsem si zálohoval věci, které je dobrý si přečíst. Budete víceméně vyděšení, já jsem byl z toho taky docela, jsem si říkal, ten člověk nemá zdravý jádro. Apoštolská johanická církev je něco úplně jiného. Johanický gnosticismus je taky něco jiného. Jo? To jsou takové dvě obludáry a proti sobě. Obludárium ale dobré je ta johanická církev, která má nějaké smysluplné základy. Je to apoštolská johanická církev a johanický gnosticismus nemá dobré základy. Tam jako jsem si naběhl docela razantně. Když jsem si pročítal už jenom ta pravidla. Takže přeju hezký den a při dalším videu se samozřejmě uvidíme dál. Pište mi, pište poznámky, můžete se ptát na cokoliv, těch možností je více. A samozřejmě budu rád, když se potom sejdeme u dalšího pořadu. Přeji hezký den a děkuji. Naschledanou.